Přátelé, zdárky sralky, doufám, že natáčím. Po dlouhé době tady natáčíme jenom krátký videjko, jenom venčím samíka, je tady trochu vítr, ale je teplo a je 16. přátelé, už 12. 2021. Asi se budu muset zase vyčurat, samík lítá jak blázen, jsme tady jenom se samíkem, byli jsme vyřídit nějakou jenom blbost, málo natáčím, tak si jenom dokumentuju blbost, prostě, abych nějaký video zase udělal po dlouhé době, vůbec nějaký. Novinek je spousty, ale prostě nestíhám něco natáčet. Byli jsme, ukážu potom, v krabici, já se tady vyčurám trošku, protože já si, jak nemám čas, tak se normálně bych se mohl vyčurat jako před videem, že? Ale na to trochu kašlu. Takže tak, takže chci říct, že byli jsme oprášit kamarády motorkáře, se přiznám, a vezu si nějaký dárky, nějaký kalhoty, že já jsem ujetej na ty kožený kalhoty. A i když mám nějaký kalhoty, jedny nebo dvoje už jsem je zničil minimálně. Nějakýma pádama z koňů, i třeba trochu i z motorek, ze čtyřkolek a tak dále. A nebo prostě už nevím, i možná v opilosti nějaký třeba extempore bylo. Si pamatuju, že na mě někdo taky roztrhal bundu na cáry úplně, že mě zůstal jenom kolem krku takový kroužek něco, nebo já už si to nepamatuju. Nebo rukáv jeden mě zůstal jenom, myslím, na těle, jinak jsem přišel domů jako bez bundy a tak dále. Takže ono jako jsou nějaký, se stanou extempore, i když prostě je člověk velice distingovaný a inteligentní samozřejmě, jo? Ale to mládí, přece jenom to mládí, co si budeme povídat, trošičku je divoké někdy a správní chlapi dokážou roztrhat i kožený kalhoty, přátelé. Nicméně já jsem si dovezl teda, jedny jsou jak nový, je vítr, fouká mi do vlogu, do pičky, samík už se vyčural, už se hrne zpátky. Ukážu z rychlosti, co si vezu, je to takový můj dárek zároveň k vánoční, i když je to prostě za zlomek ceny zase, jo. Schovám asi fakturu, to nemusíte pozorovat ti, dám tady sem. Tak, tady ještě musím vyměnit bombu, plyn, aby jsme měli pohotovostní na vaření a na to, na ohřívání. Takže si vezu krásný hnědý, ty už jsou teda nošený a jsou teda jakoby šněrovací z mosazí, krásný jsou, jo, šněrovací z mosazí, trošičku musí se promastit nějakou prostě pěknou volíčkem vonavým, jo, aby byly krásný jako nový a ta patina vůbec nevadí, tyhle nošený byly, ale jsou mě úplně nádherně, sedí mě úplně nádherně, prostě malá prdýlka, přátelé, malá prdýlka, trubky krásně polovotažený, měšec, můj měšec s klenotama mi tam krásně je obtažen a chráněn, jo, měšec s, jako ne s penězma, ale s koulema, jo, bych řekl na rovinu. Tyhle ty jsou černý, zase jsou to šněrovačky ze silný kůže, hodně ze silný kůže, jo, taky to chce zase volejček, ošetřit je, jo, to šněrování je fajn, je to zase něco trošku jiného, takový jakoby zpestření malinko. Tady jsou ještě jedny šněrovačky, taky mě jsou nádherně, malá prdel, jak dva česnečky, jak když vrana srazí paty, jo, jsou to trubky, uzoučky, krásný, jo, a má to ten háček, takže prostě stažený pas, krásně ledviny, krásný, tyhle jsou jak nový, a pak tady mám úplně nový jedny ještě, jo, takže štvery, krásný kalhoty, si vezu za ceny jedněch novejch, no, takže tyhle jsou úplně nový. Nenošený. To prostě někdo si koupil a nenosil. Jo, vidíte to? Černý, taky zase nádherně mě sedí, koule krásně obtažený, měšec rozkošnej a prdelka malá, jak když srazí člověk nebo vrana paty k zulíbání. Jo, takže i když už jsem kluk, který toho hodně zažil, víc samíčku, tak prostě ještě jsem fešák a pán mě tam motorkář mě tam chválil, jak mě to sluší, i když jsem už starší ten, tak jak mě to pěkně, mám sexy v tom prdel a koule krásně obtažený. Takže tak, přátelé, takže jenom jsme si udělali takovou malou radost, nic zázračného, je dobrý kup takovej, prostě, jak říkám, tyhle nový kalhoty, který někdo neužil, tak museli stát třeba 4-5 tisíc, no já jsem je koupil za tisícovku.
Takže tak. A ty jsou nový, vlastně dá se říct, že leželi někde v tom, někde ve skříni a vůbec je někdo neužil. Oni chlapi někdy mají velký oči, pak nejezdí, anebo z toho vyrostou, jak my říkáme. Já teda takový nejsem. Já, i když mě tejrali všichni možní, všelijak možně, hrůzama prostě, jak naznačuji v dalších videích, tak jsem stejně si tu postavu celkem udržel. A jestli jde jenom o vyrýsování těla, tak to je rázem okamžiku a jsem zase jak 18-letý pružný kluk, ramenatej, s malou prdelí. S Včkem pěkně, jo. Já mám takový potíže, že právě musím mít vždycky jako kalhoty štíhlý a s malou prdelí a bundu potom zase, že jsem dost ramenatej, tak musím mít bundu zase jakoby pořád větší, jo, že jsem takový atyp. Takový ramenatej, hrudníkatej, svalnatej, ale zase ta prdelka je malá a pas štíhlej poměrně, jo. Já nevím, si mě stačí 82 jenom v pase, jo. A přesto nejsem žádný zejbl, že bych měl tu prdel vybrakovanou. Mám to právě pěkně všechno obtažený, takže je jakoby na co koukat, na co šáhnout si. Jo, pro holky. I teď ještě v tomhle věku, chci říct. Takže paráda. Paráda, paráda, přátelé. Takže jenom takový malý chlubení, malý hloupý video, že si vezeme takovýhle blbosti a já kožený kalhoty miluju, protože to je prostě kus kalhoty pro mě, jo, kvalitní. Jo, že to mám i na motorku, i třeba na koně, i třeba do terénního auta jako pracovního, i třeba někdy na nějakou schůzi s holkou, i si to můžu vzít s těma psama ven, jo, protože když mě poskáče pes nebo něco, tak to nezničí, jo, ty kalhoty hned tak jen se otřou hadříkem, parádní, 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 no. A tyhle šněrovací mě chyběly, šněrovací já jsem měl klasiky, takový spíš parádní, bez toho šněrování, jenom trubky, takový prostě spíš jako rocker, než na motorku a tohle to jsou takový víc motorkářský, víc na terénní auto brutální, nebo na nějaký toho koně, nebo něco takového. Jo, asi by se to využití našlo více, no. Ale pokud člověk není páprda, sekne mu to, sluší mu to, tak to jde využít všelijak, jo. Můžete to prostě mít. Nemusí to být striktně jenom omezený jenom kvůli té motorce, jo. I když prostě s těma motorkářama se to hodně prostě snoubí, tady prostě dá se říct, že jsem to, že to mám od motorkářů, no. Za tyhle jsem rád teda, tohle je opravdu za tisícovku a myslím si, že 5 stojí, jo. 5 tisíc. Takže tak, no. Husonský šífy. Mě znějí v uších. Vidíte, teď mě znějí v uších husonský šífy, což je, jak to je ta píseň, to bych se musel naposlouchat. Motorkářská hymna. Kdo chce zhebnout třeba zítra, komu je to všechno fuk? Kdo má srdce v správným místě? Kdo je prostě prima kluk? Jako já, jo, jako já. Ať se na hacenský šífy najmou dá. Johoho, johoho. Ahoj, páru tam hoď. Ať do pekla se všichni dostanem. Nebo dříve dostanem. Johoho, johoho. Kdo má roztrhaný boty, kdo má pořád jenom hlad. Jako já, jo, jako já. Kdo má srdce v správným místě? Kdo je prostě prima kluk? Ať se na hacenský šífy najmou dá. Johoho, johoho. Ahoj, páru tam hoď. Ať do pekla se dříve dostanem. Johoho, johoho. Nic, přátelé, kamarádi, ještě jednou teda. Ještě jednou, 16.12.2021, kura hoši, je před Vánoci a já moje obtažené měšce a parádní kalhoty
tady trošku prezentuji a loučím se s vámi a jedeme se Samíkem domů. Jedeme za ostatníma pejskama, udělal jsem si radost a myslím si, že to jsou pořádná kalhota, která neprofoukne, kterou mě nezničí psi, s kterou si můžu sednout na motorku, která mě dělá nádhernou prdel a jsem v ní kluk jako buk. Mějte se, zdarec sranec. A kdo je prima kluk, ať se na hasenský šífy najmou dá, přátelé. Mějte se, zdarec, sranec.